startarea. Viděli jste, jak jde opravdu nemocný, že ta hlava ruky dopředu po té medicíně. A první disciplína byla splněná. Pojď dále, šup, pojď! Ne, to je to. Takže vyvější to metální hodí. Vidíme, že s tím týmem, tím tyký nemá taky nikdy problémy. A ty to hrazi, to je takový horšovější. Ale ještě vole trošku šlápný, ale to je to tam jsou samý velký děti, tam jsou samý velký děti.